Hello there, tady Hereslores a vítejte u tohohle klidného videa. Říkám klidného? Ano. Tohle video je spíš takový nový styl toho typu videí, co bych chtěl zde udělat. Takzvané talk videa, nebo prostě povídací videa, kde bude klidná uklidňující muzika v pozadí a můj klidný hlas. Co bych tady chtěl dneska povídat? Je to, že celkově teďka můj stav s tím, jak točím a celkově jakoby k tomu, jak se právě vedu. Chci mluvit o tom, že tyhle videa budou takový ten klidný styl, co si pustíte prostě do pozadí, jako talk show. Ale nebudu mít několik hodin, nebo pár nebo několik desítek hodin, jako jsou některé lidi. Tohle jsou spíš takový ty psychologický videa, nebo fyziologický, kde se snažíte přemýšlet tady na věcí několik minut a zjistíte, že to jaksi někdy zbytečný. Třeba u mě, jak jste si mohli všimnout několikrát, je to, že mám ambientní nápady, což znamená, že mám geniální nápad, který ale jde špatný províst. Nebo se to prostě nezdaří špatným načasováním či provedením dané věci. Příkladem můžou být mé Minecraftové servery, které snad jediné, co se vyplatil, byl Earthcraft, který byl unikátní prostě. Bylo fakt jenom v zahraničí, v Česku to nebylo. Ale co je problém s tím, když jsme... Dobře, tak tohle téma dáme na Minecraftový servery. Řeknete si, jo, baví mě hrát Minecraft, umím to, umím se hrát, umím dělat s modema a umím z toho něco vymyslet. A tak si řeknete, jo, udělám si server. A takhle to vzniká většinou u mě, že se zabavím u jedné věci a snažím se k tomu dotáhnout ostatní a vznikne z toho server. A ne jako s některýma modema, ale tady tím stylem to je myšleno tím, že musíte koukat na to, co lidi baví v Minecraftu. Pořád jí baví to sami. Survival a PvPčko. To je to, co mě docela vadí na Minecraftové komunitě, když si zrovna mu flikat ten Minecraft. A potom to jsou jinačí hry, kterým se teda přirovnat. Třeba Arva, ta je těžká sama o sobě, jakoby sehnat lidi, protože v Česku to je populární, ale každý hraje ve různých skupinách. Ale to je o hrách. Potom je tady samozřejmě ještě jeden můj velký projekt, s kterým se už táhnu skoro rok. A to je moje knížka Anaxis. Když jsem do toho naposledně něco zapsal, chcete to vědět? To už bude nějaký ten pátek, rozhodně to bude víc. No, snad před těma prázdninama. Zatím, co mám napsaný, jsou už nějakých 9-10 stránek. Protože taky, vymyslet knížku, bo celkem příběh je dobrá věc pro lidi, co mají tvůrčí jádro v sobě, jako jsem třeba právě já. Ale musíte dávat bacha, abyste neporušovali nějaké věci, co už mají jináčí filmy, aby to prostě nebyla kopie a sama potom úprava té dané věci. Třeba teďka ten soundtrack, co mám hraje v pozadí, to je z Jak vysvětšit draka. Nádherný soundtrack, ale jak jsem již řekl, licencovaný. Takže ho nemůžu použít u sebe. Tohle samozřejmě piano, takže to licenci nemá. A musím říct, ten cover je nádherný, jde vám do popisku videa. A třeba ještě jedna věc, co já se snažím udělat asi. Teďka to bude možná druhý, třetí týden, se snažím dokopat sama sebe. Ať se vrhnu na práce na tom vlogu z ty dovolený a celkově z těchto prázdnin, protože vím, je to strašná práce, ale mě štve jedna, nebo je to velmi pravděpodobně. Video, s kterým si dáváš takovou práci a nikdo to neuvidí, protože to není virální. Tohle to je prostě jakoby ten problém. Já třeba jsem dával fotky na Instagram, když jsem byl na dovolené, a tak to všichni lajkovali, protože bylo léto, ale teď už je konec prázdnin. A já budu mít video, který bude mít skoro hodinu, nebo půl hodiny. A kolik se na to podělal lidí? 5, 6? Hezky, s videem, co jsem se dělal, co jsem tam točil 2 týdny.
A tady stříhal několik dní. A dával si práci s editem, se vším ostatním, s hudbou, s prostě normální věci. A potom je tady tohleto, který je úplně na jinačí notu, než co tady všechno je. A pustí si ho snad možná i víc lidí, ale to ještě nevím. Takže asi nějak tak. Jinak samozřejmě... já mám v hlavě spoustu nápadů, co ještě udělat. Rád bych znova udělal nějaký server na Minecraft, protože mě to baví. Baví mě s tím teda pracovat, jakoby si připravovat jakoby ty věci, baví mě se s editováním skriptu a nastavování serveru, to mě baví. Ale můžete mi pomoct vymyslet něco, co by bylo dobrý, aby to přichtálo lidi. Takže já to vdechám v podstatě na vás. No. A nebo, co můžete udělat, a to je to nejnovější, můžete si připojit na náš server na 5M, který je rozjetý už přesně řečeno 6 dní. A je na něm ještě tolik práce do dodělání. Ale pravděpodobně to ještě se uvidí, jestli to, protože nemůžeme vůbec sehnat lidi jakoby na výpomoc. Takže asi tak. Já budu strašně rád za to, když nám někdo z vás pomůže. Tak já vám děkuji, že jste sledovali tohle video a uvidíme se u další produkce.